Stejně to bylo krásný léto, co Honzíku? Nádherný. Čau. Čau. A je krásný, že jsme se to mohli prožít takhle spolu. A hlavně přežít. To jo. A vlastně je mi tak trošičku jedno, kdo z nás je lepší kuchař. Tak to je jasný, že je ti to jedno. Protože lepší kuchař jsem já. A nebo tak trochu já. Připijme si teda na další řadu, kterou máme za sebou. A na další, kterou máme třeba před sebou. Ledově nachlazená. Tak jak má být. Tak na souboj.